přišli aspoň pár vás. Vítám tady Martinu Kořistovou, tiskovou mluvčí české pobočky Amnesty International, která nám něco řekne o projektu rekonstrukce syrského vězení Sadneya. My už projekt my tady v rámci výstavy Korecí architektur vystavujeme. A na vás nechci taková, že Amnesty International si vlastně tento projekt Forensic Architecture zadalo na zpracování, oslovili je jako partnery při pomoci na zpracování tohoto projektu. A paní Mařesková nám dnes představí nejen tento projekt, ale vlastně možná více i webovou aplikaci, která je dostupná na internetu a další aktivity Amnesty v Sýrii. Všichni asi sledujeme současnou situaci, která se jako komplikuje ještě víc a víc. A takže o tom je, i o tom bude možná naše diskuze. A potom, kdo neviděl, tak vedle je možný ještě se podívat i na asi půlhodinové video, které je součástí vystaveného díla, vystaveného projektu Forensic Architecture. A ještě bych vás ráda pozvala do další akce, které budeme mít příští týden. To je v pondělí přednáška Simone Rova, filmařky, která je členkou týmu Forensic Architecture, a to bude mít v pondělí přednášku. Simone se podílela i na projektu rekonstrukce Sadneya, jak tam vidět i v tom videu vzadu. A bude mluvit nejenom o tomto projektu, nebo o tom projektu už tolik ne, protože bude představit dnes, ale bude mluvit o dalších projektech, na níž v posledních letech v rámci Forensic Architecture pracovala. A další akce, poslední v rámci výstavy, pak bude ve středu 18. diskuze o vývoji a možné podobě památníku v letech, kterou budeme hrát v práci muzea na Evropské kultury v Brně. Takže na se vás ještě taky srdečně zvolu, ještě jednou děkuji paní Mařeskové a předávám slovo. Hezký večer, já děkuji za pozvání a já děkuji, že jste přišli v takovém krásném počasí a se spoustou akcí, které dneska po Praze jsou, strávit večer s takovým neúplně příjemným tématem, kterých dá se říct, že u nás lidskoprávní neziskovci těch příjemných témat úplně moc neřešíme. Jak už bylo řečeno, tak na tomhle projektu o věznici Sadneya jsme s Forensic Architecture pracovali v roce 2016 a já bych tady chtěla představit trošku ten projekt, ale ten možná víc dobře představuje výstava, ale trochu to, co k tomu vedlo, jak ta spolupráce třeba probíhala a vlastně tahle ta akce celá vznikla už v srpnu 2016 a od té doby Amnesty ještě v únoru 2017 představila novou výzkumnou zprávu, která se týká taky toho vězení, takže možná trošku, aby jsme dostali vhled do toho, jak to tam vlastně chodí a jak to celý začalo tady tím projektem, tak co pak ještě Amnesty byla schopná v tom vězení bohužel zjistit. Na začátek jenom pár slov o Amnesty. Jsme největší lidskoprávní organizace na světě. Bojujeme za vysvobození tzv. Vězňů svědomí, nespravedlivě vězněných lidí, za ženská práva, bráníme civilisty v ozbrojených konfliktech, jsme proti diskriminaci, proti trestu smrti. Mimochodem ve čtvrtek, myslím, ano, 12. budeme vydávat zase velký výroční report o trestu smrti, statistiky, jak to vypadá ve světě, nebo jak to bylo v roce 2017. A aspoň jeden zelený pozitivní kroužek vzděláváme k lidským právům, máme veliký oddělení i tady v Česku, kolegů, kteří chodí do škol a pomáhají učitelům i dětem trošku se orientovat v lidskoprávní tématice. Jinak v Česku jsme od roku 1991. V současné době máme asi 4000 členů. Členové říkáme lidem, kteří platí ročně, myslím, asi 600 korun, kteří prostě podporují naši práci, protože jsme nezávislí na grantech, na vládních penězích, aby jsme mohli dělat tu práci, kterou děláme, takže většina našich peněz je právě z příspěvků od lidí, kteří se rozhodli nám pravidelně darovat a podporovat naši práci. K tomu máme ale asi 60 000 aktivistů, lidí, kteří chodí na naše akce, pomáhají nám
ale kteří třeba podepisují naše petice a chtějí dostávat naše newslettery. V Praze máme asi 15 zaměstnanců, v Brně asi 1,5. A pořád jsme vlastně malí, ale snažíme se růst, co to dá. Od letošního roku jsme úplně nezávislí na penězích z centrály, kterou máme v Londýně. A celou vlastně dobu naší existence až do posledního prosince 2017 jsme měli i podporu z té centrály, která podporuje malý sekce a rozvíjející se. A už jsme teď tak dobrý, že jsme nezávislí. I těch 10% toho budžetu už nebude z Londýna, takže si ho musíme na sebe vydělat sami. Právě tím, aby jsme zaujali ještě víc lidí k tomu, aby nám třeba přispívali na tu naší práci. V současné době máme kampaně zaměřené na vězně svědomí, což jsou taková ta klasická agenda Amnesty. Ale samozřejmě řešíme uprchlíky a migranty, řešíme obránce lidských práv jako velký téma posledních let. V Česku specifický vývoz zbraní do nestabilních zemí, k tomu se ještě vrátím potom úplně k závěru, protože to trochu souvisí i s tou Sýrií. Řešíme diskriminaci Romů ve vzdělávání anebo to vzdělávání k lidským právům. Náš web amnesty.cz, tam když tak najdete všechno, co by vás k tomu zajímalo, různý kontakty, různý naše kampaně, akce a podobně. Když se teda dostaneme k Sýrii, tak jak už Irena zmiňovala, tak v Sýrii je to pořád nepřehledné, možná ještě nepřehlednější, tím méně pro všechny experty, včetně Amnesty International, protože samozřejmě i výzkumníci Amnesty mají do Sýrie zakázaný vstup, takže všechno, co tam probíhá, je tak trochu na vlastní triko, anebo ty výzkumy, o kterých tady budu mluvit, tak jsou prostě s lidmi, s kterými se ty naši výzkumníci mohli potkat mimo Sýrii. Nedávno, bohužel, myslím, že v půlce března to bylo 7 let, kdy propukl ten konflikt, který už si vyžádal 400 tisíc mrtvých, 75 tisíc lidí zmizelých, 8 tisíc unesených, 11 milionů uprchlíků, když počítáme i ty vnitřně vysídlený lidi, a 5,5 milionů uprchlíků, kteří museli odejít ze země. Já si pamatuju, já jsem z Amnesty skoro 6 let, a když jsme začali Sýrii řešit, tak si pamatuju, že to bylo takový už 2,5 milionů uprchlíků a už 3,5 a už je to 5,5. Je to prostě nejvíc, Syřani tvoří největší podíl uprchlíků z těch 22,5 milionů, kterých je podle UNHCR, Vysokého úřadu OSN pro uprchlíky v současné době. V pohybu na světě tak je 5,5 milionů z těch 22,5. A s tím, jak tady v Evropě je uprchlická krize, ze všech světových uprchlíků jich je v Evropě jenom 17%. A nejvíc těch syrských je ve 4 nejbližších zemích kolem. Turecko, Libanon, Jordánsko, Egypt. Turecko má 3,5 milionů z těch 5 milionů syrských uprchlíků. Samozřejmě to taky není úplně černobílé. Samozřejmě víme, že Turecko si potom diktuje podmínky, když si udělá smlouvu s Evropskou unií, že bude vracet uprchlíky k sobě a podobně. Takže tam je to složitý, ale třeba úplně maličký země, jako Jordánsko, mají prostě asi 600 tisíc uprchlíků a do Evropy v tom nejhorším, v uvozovkách roce 2015, přišlo 1 milion do celé Evropy. Jenom k uprchlíkům poslední číslo 20 lidí za minutu je ve světě nuceno opustit domov a polovina z toho jsou děti. Jinak je to Sýrie, má teda nejvíc uprchlíků, potom je to Afghánistán a Jižní Súdán v poslední době. Když se podíváme na těch 7 let konfliktu v Sýrii, tak úplně jednoznačně prostě vidět, že válečné zločiny, zločiny proti lidskosti, všechny strany toho konfliktu, samozřejmě je velmi těžké. Dobrý večer. Se v tom jakoby orientovat, kdo s kým, Islámský stát, Kurdové, různé kmenové skupiny. My jsme třeba 2 roky byl u nás na stáži kluk 24-letý, který tady mohl studovat, který odešel ze Sýrie, vlastně utíkal. Ještě bylo takové komické, že měl stejné příjmení jako nějaký tam úhlavní hledaná osoba, takže ho málem zastřelili někde od checkpointu. A
ten, když jsme spolu dělali různé přednášky a tak, tak vždycky to bylo takový, že on byl úplně proti tomu Asadovi, všechno bylo špatně. A bylo docela hrůzostrašné vidět, jak takovýhle mladý 24-letý kluk, už, co už má všechno za sebou, že když sousedům přistála bomba v Damašku v obýváku, tak prostě je vzali k sobě a šli druhý den zase zpátky do školy na univerzitu a dělali to tak, dokud to úplně šlo. Dovolte mi ještě malou odbočku. My jsme teď na Febiofestu, vždycky máme spolupráci s Febiofestem a vybíráme nejlepší lidskoprávní film s lidskoprávní tematikou, který vždycky asi z 10 filmů vybíráme, ale to jsme vybrali film, který se jmenuje Insiriated, Vnitřní život, to překládají do češtiny. Jestli budete mít někdy možnost se mrknout, tak je to úplně úžasný komorní drama právě z jednoho vybombardovaného domu v Damašku, kde zůstala jedna paní se svojí rodinou. Takže to je zase takový docela jiný pohled na tu Sýrii, než ten, který člověk prostě má v pár bodech čísla, fakta a je to tak. A jdem od toho. Civilisti je samozřejmě nejvíc postižení, východní Guta, Afrin, to, co teď zase hýbe sdělovacími prostředky. A nějak veřejným míněním, bránění v humanitární pomoci. A velký problém právě, když už tady mluvíme o vězeních, tak jsou prostě desetitisíce lidí, kteří byli zatčeni, zadrženi, jsou drženi v různých vězeních, jejich rodiny nevědí o nich nic. A dějou se jim tam věci, o kterých budeme mluvit ještě potom. Takže jsou to od aktivistů přes nějaké odpůrce režimu, poučitele, právníky, prostě inteligenci, ten režim tamní se snaží potlačit a jakýkoliv náznak nějaké revolty nebo nějakého odporu se snaží už od začátku toho konfliktu potírat. Tohle to je ta první výzkumná zpráva, která právě byla ve spolupráci s Forensic Architecture. Jmenuje se to Člověka zlomí mučení nemoc smrt a smrt v syrských věznicích. Oba ty reporty jsou vlastně dělaný výzkum na léta 2011 až 2015. Protože tenhle výzkum je a celá ta spolupráce, jak jsem říkala, byla v roce 2016, v srpnu se tohleto vydávalo. A tam vlastně ta nejdůležitější zjištění bylo, že v syrských vládních věznicích, včetně té vojenské Sednaya, umírá měsíčně 300 lidí. Naši výzkumníci mluvili s 65 lidmi, kteří to tam přežili, to mučení, a vlastně protože neexistují žádné fotky, dokumenty, nic z vnitřku té věznice, jenom ty satelitní snímky, které máme, takže právě proto se Amnesty rozhodlo oslovit tyhle lidi, oslovit Forensic Architecture a vlastně dohromady s výpovědí těch vězňů udělat jakousi rekonstrukci toho, jak tam to vězení může vypadat. Tuším, že se sešli se všemi těmi lidmi jak v Turecku v dubnu 2016 a už v tom srpnu byli schopni to vlastně všechno vydat, ukázat, pustit do světa. Pamatuju si, že tohle to vzbudilo i tady v Česku hodně velký zájem, jak lidí, tak třeba médií. Hodně jsme o tom mluvili a různá média ukazovali tu aplikaci nebo ten web, tu webovku, která k tomu vznikla. Tady jenom pár, jestli na to dobře vidíte, jenom pár citátů těch výpovědí, co jsem vytáhla z toho reportu, jak ty lidi o tom mluvili. Tyhle ty obrázky, které k tomu jsou, kreslil jeden spolupracovník Amnesty, který byl u toho, když se mluvilo s těmi lidmi a když popisovali, co se jim tam děje.
vlastně z toho vyplývá, že už vlastně z tohohle bylo jasné to, čemu se věnovala ten další výzkum, že přímo tahle ta věznice je víceméně vytvořena jako takový systém, ne proto, aby tam ty lidi zadržovali, ale aby tam ty lidi docela systematicky likvidovali. Jo, a teď tam mám teda, ale my tady někde máme. Že bychom si ukázali tu obku. Jo. Tohle je vlastně teda ta aplikace, která vznikla spoluprácí s Forensic Architecture, s výpovědí těch svědků. Hlavně z toho je popisovaný hodně, říkali, jak si vlastně tam byla tma v těch podzemních kopkách a tak si ty vězni za tu dlouhou dobu, co tam byli, vypěstovali hodně citlivý sluch a vlastně díky těm jejich hlavně sluchovým věmům byli možní ty odborníci sestavit to, jak to mohly vypadat ty cely, jak to tam asi vypadalo a podobně. Tam vedle je video, který je 30-minutový, tady toho materiálu je víc, ale... Takže když vás to zaujme, tak prostě tady vždycky stačí vybrat si místo z té věznice. Je to jednoduchý, je to Saidnaya Amnesty.org, najdete to i přes Forensic Architecture. Vždycky je k tomu nějaký příběh, vyberete si, jestli chcete vidět třeba ten příjezd. Takhle si vlastně můžete, vždycky to je 360, že se můžete podívat a zase se dostat prostě do nějaký jiný části toho vězení. Vždycky je tam k tomu popis, vždycky je tam jakoby naznačený, jak to místo asi vypadá a nějaký příběh člověka, který je s tím místem spojený. Thank you.
Asi stačí jako ukázka, abyste měli představu. Ano. Jasně. Takže tohle bylo léto 2016 a tohleto je ta vlastně nejnovější Amnesty zpráva o dění v tom vězení z února 2017. Je úplně, no, vždycky ty názvy těch zpráv je třeba i různé věci, co dávají do tiskovek, jsou taky někdy expresivní, takže to nazývají lidská jatka, masové popravy a vyhlazování ve vězení Sarné v Sýrii. A to je vlastně věc, kdy byla odhalená systematická kampaň vládní na to, aby se prostě zbavovali lidí v tom vězení zavřených. Je to zase ten rok 2011 až 2015 a podle zjištění našich a ještě organizace, to jsem si to napsala, ale je to, to tam někde mám. Ten, tak jako předtím spolupracovali s forenzní architektoma, tak tady je spolupráce s, to se někdo tam musí mít. Prostě odhadujou ty, to jsou analytici, pardon, já to pak někde najdu, ale prostě během těch pěti let se odhaduje 13 000 mrtvých a vlastně nikdo neví, nebo asi se nedá úplně odhadovat, že by tohle to nějak skončilo, takže spíš tam tyhle ty praktiky dál pokračujou a vedle té vyhlazovací taktiky o tom mučení lidí, vyhladovění, ponechání je bez léku, bez jakékoliv podpory, tak tam probíhaly i mimosoudní popravy, kdy jednou nebo dvakrát za týden prostě vzali 50 lidí a v noci a oběsili je.
Tady na tom bylo zajímavé, že se podařilo našim lidem mluvit s 84 svědky, což nebyly jenom bývalí vězni, jako třeba byli ve spolupráci na tom minulém projektu, tom forenzním, ale byli to i různí experti, ale byli to i soudci, právníci, byli to třeba bývalí strážci z toho vězení. Takže to bylo, vlastně si myslím, že to je obrovské úsilí muselo být tady ty lidi najít a vlastně dostat svědectví i z jiných úst, než jenom od těch lidí, kteří to třeba přežili. Jak jsem říkala, Amnesty má zákaz vstupu do Sýrie, takže to proběhlo v Turecku většina, ale i v Libanonu, v Jordánsku. Někteří lidi jsou právě v nějakých uprchlických táborech a tak. V lednu 2017 samozřejmě Amnesty se snažila získat na tyhle ty svoje zjištění nějakou reakci od syrské vlády, podle očekávání, ale žádná odpověď ani žádná akce nepřišla. Mě zaujalo to, že jsem zjistila, že už v roce 87 Amnesty upozorňovala na to, že v syrských vězeních existuje podle svědků asi 35 mučících technik a nějakých zařízení, ale v tom roce 2011 se začátkem toho konfliktu se to samozřejmě ještě zhoršilo, ta situace. A tady je to Human Rights Data Analysis Group. Je ta skupina těch lidí, kterou jsem hledala před chvílí. A ty mluví o tom, že během tady těch 5 let je 17 723 lidí mrtvých, ale to jsou, že vždycky jsou to jenom ty čísla, které jsou ověřitelné, ale bohužel je to vždycky takový to plus k tomu, jo, že to se, že i Amnesty, i tahle ta skupina se bojí, že je to ještě mnohem víc lidí, než kolik je takhle dohledaných, zdokumentovatelných. Mám tady ještě jedno video, který se váže tady k tomu. Tak nic to není. Wish. I've done nothing wrong.
They said I was being transferred. I'm supposed to be transferred. Dear God, protect my family. Jasně. This is one of the world's most notorious prisons. There are almost no pictures of its exterior and none from. Samozřejmě vždycky, když vydává Amnesty nějaký velký report, tak se snaží to právě doprovodit nějakýma videama a nějakýma třeba i jakoby na sociální média, nějaký obrázky, gify a tak, aby jsme měli prostě kruci, pardon, a technika. Aby jsme měli prostě co největší potenciál dostat se s těma tématama k různým cílovkám. Takže se snažíme prostě různýma těma obsahama mediálníma nebo různýma i tištěnýma věcma vedle těch reportů, které jsou vždycky takový tlustý a nikdo si to asi nevezme do ruky a nepřečte, když není vyloženě do toho, se o to nezajímá nějak extra. Takže proto i třeba takovýhle video a jak tam bylo řečeno, je to tak, že těm lidem třeba řeknou, že je přesouvají někam jinam. Podle těch svědků to bylo vždycky třeba ve středu a tuším ve středu v pondělí v noci. Tajně řekli jim, že je někam převážejí do civilní věznice, jenom je odvezli někam, kde stloukli a měli tam takzvaný polní soud, který podle těch soudců a tak říkal, že trval tak jednu, dvě minuty, že se vás jenom zeptají, jak se jmenujete a jestli se cítíte vinen. A ať řeknete cokoliv, tak jste stejně vždycky usvědčený a oběšený. Samozřejmě žádný přístup k právníkovi, vaše rodina neví, co vlastně někde jste, na to, co se vám stalo, jestli jste ještě živej nebo nejste. A i vy sám se právě dozvíte, co se teda děje až pár minut před tím, než se to stane. Samozřejmě tyhle soudy takzvaný nemají vůbec žádnou oporu ani v tamním právním řádu, ani v žádném mezinárodním. Je to prostě jenom spíš jakoby prodlužování, zastrašování těch lidí. Tyhle obrázky, které teď budou na těch slidech, tak to jsou chlapy, kteří vždycky ta fotka předtím a potom, když se dostali z toho vězení, jak na tom byli fyzicky. Jasně, to jsem ti říkala. Právě, že ještě třeba lidi, kteří byli na těch celách, kteří sousedili s tím, kde probíhaly ty popravy, tak říkali, že někteří tam třeba viseli i 15 minut, jo, že slyšeli prostě různý chrčení a zvuky, že prostě ty chlapy, kteří jsou lehčí, byli mladí, lehký, tak prostě jim to nezlomilo vás ta oprátka hned, takže jeden vypověděl, že prostě každou tu druhou, třetí noc usínali nebo měli spát s tím, že slyšeli tyhle ty zvuky z té vedlejší cely. Bylo to vždycky až 50 lidí za tu noc, který potom dali do hromadných hrobů bez žádné zprávy pro rodiny, nebo aby se někdo dozvěděl, co s nima je.
A vedle tady toho, těch mimosoudních poprav, právě ten systém, co nejvíc ty lidi ponížit, týrat, vyhladovět a vlastně se jich zbavit. Jsou výpovědi o znásilňování, bití, mučením si vždycky snažili vynutit nějaké přiznání, ale mučení tam probíhá i prostě bez nějakého důvodu. Ty lidi vypovídají, že podlahy tam jsou prostě pokrytý krví, hnisem z těch ran, které ty lidi mají. A vždycky ráno, že se počítali, že se museli hlásit, každá cela musela nahlásit, kolik tam má mrtvých, který pak teda někdo ráno odvezl. A ty lidi mluví i o přísných pravidlech, jak se mohli oni chovat k těm strážcům, nebo jak jsme tam viděli, ten kluk, když vyprávěl o tom, jak tam jedli v době ramadánu, tak mluví o tom, že vlastně nesměli vůbec spolu mluvit, ani si špitat, nesměli se podívat na ty strážce. Jednoho, to jsem článku výpovědi, když prostě stál, musel se přikrývat oči, a ten strážce ho mlátil, jemu ty ruce sjeli jednu chvíli, on se na něj podíval, takže potom ještě měl jakoby další nakládačku, když to tak řeknu. Takže já se úplně jakoby divím těm lidem, kteří že takhle jsou schopní třeba se sednout a i s těma výzkumníkama prostě mluvit a vyprávět o tom, protože to není zas až tak dlouho a myslím si, že to musí být teda jako zážitky samozřejmě šílený. Tady na tom slajdu jsem se snažila jenom shrnout vlastně to, jak v této situaci Sýrie porušuje veškerý mezinárodní práva, ať už se to týká lidskoprávního, humanitárního nebo trestního práva. A samozřejmě vždycky, když se takhle o tom mluví, tak jsou námitky, i že když se mluví o Všeobecné deklaraci lidských práv, že to je nevynutitelný jakoby dokument, který jasně někdo ratifikuje, ale není to závazný, ale vlastně všechny státy světa v dnešní době už jsou signatáři, se připojili aspoň k nějakým mezinárodním dohodám, které mimo jiné zaručují prostě ochranu lidských práv, ať už je to Mezinárodní pakt o občanských a politických právech, nebo o hospodářských, sociálních a kulturních, nebo pakt o právech dítěte. A Sýrie podepsala všechny tři, třeba tyhle, jo, a to je fakt jenom namátkou. Takže to je jasný porušování mezinárodního práva, zločiny proti lidskosti, válečné zločiny. A to, že vlastně ani ty civilisty ta země nechrání a víme o těch útocích i ze strany spojenců Asadova režimu, tak to jsou prostě věci, které jsou asi z toho jakoby nejmeznějšího ranku, co Amnesty vůbec řeší na světě. Takže v syrských věznicích to vypadá asi takhle. A samozřejmě Amnesty vždycky v těch reportech vedle té metodiky a těch konkrétních příběhů a tak popisuje i a má tam nějaké požadavky samozřejmě, protože my jsme organizace, která je aktivisticko a advokační, bych tak řekla, že samozřejmě my se snažíme těma různýma kampaněma motivovat lidi k nějaký akci, k tomu, aby se postavili za lidský práva. Ale naše velká deviza a přidaná hodnota je to, že s námi se vlastně baví i ty politici, i ty představitelé, že máme velkou moc v tom, že umíme něco vylobovat v uvozovkách. My tomu říkáme advokační práce, ale prostě je to lobbying, kdy díky tomu tlaku Amnesty se můžou měnit i různě hloupý zákony a podobně, takže Amnesty vždycky se snaží nějakým způsobem tlačit na ty zúčastněné strany. V tomhletom případě je to
ale spíš takový to obecné volání na Radu bezpečnosti OSN, na Radu pro lidský práva OSN, kteří prostě mají, když už někdo, tak oni mají ten mandát k tomu, aby donutili Sýrii, aby pustila do těch vězení a do té země prostě nezávislý mezinárodní pozorovatele. Protože je nutný podniknout všechny možné kroky k tomu, aby tam tohleto skončilo, aby tam mohli mít lidi zase nějakou naději, že se tahleta situace může zlepšit. Samozřejmě jako žádáme, aby to okamžitě skončilo a aby ty lidi, kteří jsou za to zodpovědní, dostali se před soud a byli nějak nezávisle vyšetřený a předán spravedlnosti. Když jsme se domlouvali tady na tom, co by mělo být obsahem tady toho povídání, tak jsme se domlouvali, že bychom se mohli mrknout ještě na nějaký vztah, jaký propojení v současné době asi nejzásadnější z Sýrie s Českou republikou a s naší vládou, tak tam jsem našla asi dvě hlavní věci. A jedna z nich je ta migrační linka, kdy na začátku jsme mluvili o tom největším počtu uprchlíků, 5,5 milionu. Já si pamatuju, když jsme před asi 4 rokama dělali velkou kampaň na náplavce, nějaký videomapping, a šlo o 12 nebo 13 syrských nemocných dětiček, který jsme chtěli, aby se vláda nebála přivést do Motola a léčila je tady. A pak jsem si vždycky říkala, že to je přece tam je ta válka a to budou lidi posuzovat úplně jinak než nějakou ekonomickou migraci. Ale bohužel úplně tomu tak není. A nejenom u veřejnosti třeba většiny, ale i, jak víme, tak u minulý vlády. Ministr vnitra Chovanec se chlubil tím, že nám tady zamezil, tím, že zamezil přijímání uprchlíků nějaký, že tady zastavil bezpečnostní riziko. My kritizujeme to, že se prostě Česká republika odmítla podílet na tom systému programu pro nouzové relokace, proto aby prostě ty nejzranitelnější, prověřený, UNHCR doporučený lidi, kteří už jsou v Itálii a v Řecku, který tam teďkon mrznou, ačkoliv je to na jihu, tak prostě tam už 2-3 zimy někteří lidi tam jsou. Česká republika z těch lidí pomohla 12 z těch 2691, který to je takzvaná ta kvóta, o který se tady pořád ještě před půl rokem hodně mluvilo, protože to je sice program z roku 2015, ale měl deadline v září 2017. A my jsme, protože vláda řekla někdy v červnu, že jich je ten 12 a další přijímat nebude a žádným jiným nepomůže. Přišel takzvaný infringement z Evropské komise, řízení za nesplnění povinností vůči nám, Polsku a Maďarsku, že se právě odmítáme na tomhle podílet, to jste možná zaznamenali. A my jsme na to konto u příležitosti 20. června, což je Mezinárodní den uprchlíků, vyzvali lidi, aby řekli české vládě, co si myslí, jestli bychom měli těm lidem nějak víc pomoct, nebo ne, nebo co. A za tu zkušenost, co už mám, tak jsem se toho docela bála, že budeme mít spoustu hejtů a spoustu nenávistných komentářů, ale nebylo tomu tak. Bylo jich třeba řádově 20 z 500, který přišli, většinou lidi prostě psali, že bychom měli být solidární, že i od nás lidi utíkali do zahraničí, když byli v problémech, a že je to prostě to nejzákladnější, co můžeme pro těch pár ubohých lidí udělat. Jim poskytnout aspoň nějakou dočasnou tady péči a místo. Bylo hrozně fajn, máme na to, shromáždili jsme to na webové stránce amnesty.cz/vzkazy a všechny jsme je vytiskli a od toho června do konce září, kde byl ten deadline pro to přesídlení, jsme je posílali každý den tenkrát ministrovi vnitra Chovancovi a on nám na Twitteru reagoval, jakože o těch všech vzkazech ví a že na ně určitě chce reagovat, ale že doufá, že lidi vědí, jako jak on udělal to dobře právě pro tu bezpečnostní situaci tady u nás. A pak už nějak nereagoval, ani nikdy se s náma nechtěl sejít. A vždycky
Minulý týden jsme byli na schůzce na právě na vnitru, na odboru migrační, tam je teď nová vedoucí, Novotná. A ta byla docela jakoby vstřícná k tomu a mluvila o tom, že hodně těch peněz z Česka jde, tak jako říkal vždycky už i Sobotka, že jako hodně těch peněz z Česka jde do těch okolních zemí, kde jsou ty uprchlické tábory a že tam se jako pomáhá, což je super. Ale teď se do fondu evropského přispívá na takzvanou jakoby libijskou kauzu, protože v současné době spousta těch lidí je soustředěná v Libii, ať už jsou to uprchlíci z Afriky, ale i ty z toho Blízkého východu. Jenomže ty peníze do té Libie jdou oficiálně na to, aby se tam zlepšily ty podmínky, aby tam lidi nebyli v detenčních zařízeních, aby tam ty lidi nebyli v hrozných nehumánních podmínkách, ale ve skutečnosti Libie za ty peníze třeba cvičí pobřežní stráž, aby chytali ty lodě. A teď do toho je tam jsou ty kšefty s těma převaděčema, takže když někteří strážníci jsou dost uplacený, tak podle různých svědků víme, že udělají na tu loď značku a když udělají tu značku, tak ta loď projede a když tu značku nemají, tak je ty stráže chytějí a vrátí je zase zpátky. A tam podle posledních informací vedle těch jako fakt hrozných podmínek v těch detencích, kde by ty lidi vlastně vůbec neměli být, ale jsou a ještě jsou tam v hrozných podmínkách, tak vlastně poslední dobou se ukazují zprávy, že se tam prostě obchoduje s těma lidma, jako s otrokama, jako to bývalo prostě někde za feudalismu, že prostě jsou trhy a prodávají se tam lidi. Takže to teď je velký téma, velká kauza i pro Amnesty a určitě se na tom pracuje. Takže to jsou ty peníze, kterýma Česko přispívá, ale bohužel to někdy není ani tak jako růžový, jak by se mohlo zdát, že právě i na tom ministerstvu nám tak jako říkali, to je ten fond, ze kterého se financují i různé jiné věci, a tak to je jako dobrý, tak samozřejmě a i podle kolegů, co jsme se viděli teď v Římě na nějaký migrační schůzce, tak prostě třeba Belgičani, Holanděni, když se baví s těma politikama, tak i vlastně tyhle ty politici ze západu neví, na co ty peníze vlastně do toho fondu dávají a jakým způsobem jsou využívány nakonec. Jo, takže člověk by řekl, že jsou to takové ty informace, které když ten člověk pracuje třeba tady v tom oddělení na tom vnitru, tak to ví, tak kolikrát je to prostě pro ty lidi úplně nová informace, kterou předtím ani neřešili, protože prostě peníze do Evropy pošlem a dál to neřešíme. Co jsme se tam taky dozvěděli, bylo to, že se chce Česko v budoucnu, pokud to bude možný, soustředit spíš na přesidlování. On je to takový složitý, ta terminologie jsou relokace, to jsou ty lidi, kteří už jsou v Evropě, na území Evropské unie a přesidlování, tím se myslí pomoc těm lidem, kteří jsou v těch okolních uprchlických táborech. A tady tyhle ty lidi, s kterými jsem mluvila, říkají, že už tady byl tenhle ten systém, že to bylo připravený, ale pak propukla ta velká krize, takže se nakonec jako žádný lidi nepřesidlovali a nikoho si Česko nevybíralo. Ale otázka je, jestli s příští vládou nějakou, jestli nějaká bude, jak se to bude vyvíjet a jak to vlastně bude. Teď třeba se řeší kauza čínských křesťanů, který tady nedostali azyl, jestli je to nějaký politický nebo není. Oni samozřejmě tvrdí, že není, ale uvidíme. Ale prostě takový to smutné číslo těch 12, z těch dvou, že i těch 2600 lidí, my tady na ně máme azylový zařízení, my tady na ně máme personál, my tady na ně máme integrační program a ty místa jsou prostě prázdné, tam není nikdo, protože máme 12 lidí, mohli bychom jich mít klidně 3 000, 4. Ale je to o tom přístupu. No a ta druhá linka, která by mohla být z našeho pohledu spojená se Sýrií jsou zbraně. Ten vývoz
zbraní z Česka, které je samozřejmě ve srovnání s Francií nebo Amerikou velmi zanedbatelný, ale u nás je to docela dobrý biznis, každý rok se to zvedá. Rok 2016 18,6 miliard byl na prodej vojenského materiálu a my právě vždycky sledujeme to podle Freedom House Indexu, do jakých zemí ty zbraně i my vyvážíme. A z toho roku 2016, kdy máme ty poslední data, je to tak, že 44% z toho vývozu šlo do zemí, kde hrozí, nechci říkat nedemokratických, tam je to takový složitější, samozřejmě prostě země, kde hrozí, že můžou být ty zbraně zneužitý nějak proti lidem, proti jejich právům, že se bude střílet jako v Egyptě českýma čezetama do pokojných demonstrantů a podobně. A to je právě náš jakoby věčný dohad s ministerstvem průmyslu a obchodu, který mají pod sebou tu licenční zprávu, která uděluje ty licenci na ty vývozy, a dohromady s ministerstvem zahraničí, kde ministerstvo zahraničí má ten palec na tom, že oni řeknou, hele, tahle země je bezpečná, můžete, anebo hele, tahle země ne, a tam ne. Jo. A už tady byly i v Senátu někdy před 2 rokama nějaký senátní návrh, že by se z toho ministerstvo zahraničí úplně vyšouplo, a tím pádem vlastně my jsme se najednou stali spojencema se zaměny, protože to by vlastně úplně znamenalo, že se to bude prodávat kamkoliv a nikdo to nebude tady v Česku kontrolovat. Takže tahle ta zbrojařská lobby naštěstí nevyšla, ale stejně furt platí, že se to furt zvyšuje a nejen ten vývoz jako takovej. My jakoby nejsme v Amnesty proti vývozu zbraní, fajn, ale nesmí být do těchto zemí, nesmí být nezodpovědný, musí být transparentní, tak jak je to možný. Už jsme donutili licenční zprávu v uvozovkách, že už nevydává jenom jednou ročně výroční zprávu, ale už to je 2x ročně, ale stejně tam je pořád, je to vždycky skovaný v takových různých tabulkách, že vlastně nevíte, co, jaký přesně materiál kam šel. A je to vlastně, pořád se zvyšuje i ten podíl těch vlastně netransparentní, nerozpoznatelných zemí, kde nevíte, kdy to skončí. A což je třeba příklad z poslední doby, příklad Saudské Arábie, kam my zbraně vyvážíme. A koalice vedená Saudskou Arábií žijou v Jemenu, teď se o tom taky hodně mluví, a taky tam jsou prostě, to jsou zbraně, které tam používají třeba na civilisty, nebo ty právě české pistole, s nima egyptský policajti stříleli do pokojných demonstrantů. Takže tam je vždycky to riziko, že samozřejmě nikdo to nikdy podle papíru neprodává někomu, o kom neví, co s tím bude dělat, ale to, že jsou to, že nikdy se neví, kdo kam, do jakého skladu se vloupá a co kdo si prostě vezme z nějakých třeba povstalců a tak, tak je to vždycky problematický a musí se to nějak posuzovat, myslíme si, že přísnějíc a podrobnějíc, aby k něčemu takovému nedocházelo. A vlastně tam právě v té Sýrii s těma spoustou těch různých ozbrojenců, tak vždycky se najednou někde najde, že sovětský zbraně, které byly český, pak se někam přeprodali, někam nějaký šrot, najednou mají český patrony prostě v Kalašníkovech někde v Sýrii. Takže samozřejmě asi úplně se tomu zabránit nedá, ale nějak zodpovědnic by se k tomu český stát taky i v tomhle z našeho pohledu mohl postavit. Jestli tam mám ještě něco? Nemám. Protože jsem strašně mluvila a vůbec vám neřekla, abyste se kdykoliv ptali na cokoliv, tak doufám, že jste to tak brali a že se třeba budete ptát teď. Aby se k tomu máte nějaký poznámky nebo poznatky nebo něco, co by mohlo obohatit i na náš pohled a naší práci. Nebo to má ještě nějaký jiný další účel?
Jasně, třeba tahle ta webovka je asi hlavně pro veřejnost, ale já si myslím, že všechny tyhle ty zjištění a to, co třeba takhle vznikne, takováhle velká spolupráce, že to určitě používají kolegové i právě při nějakých těch rozhovorech jako na nějaký vyšší úrovni. Třeba máme poradní status při OSN, při Evropské unii, takže jsem si skoro jistá, že když tohle to vzniklo, takže že se to prostě dostalo i na nějaké jakoby jednání politické a právě když se tlačí na Radu bezpečnosti, tak si myslím, že určitě se tam může ukázat i tohleto. Že to má i, myslím si, že to je vždycky, že nikdy nejdeme ven, ani my, a myslím, že ani forenzní architektura s něčím, co by nebylo úplně podle nějakých jasných měřítek daný, že to je aspoň jakoby ověřitelný a že to je, že tam jsou ty výpovědi. Takže si myslím, že i tohle může, jakože to má spoustu těch cílových skupin, no, že se s tím dá pracovat nějak a že se s tím pracuje asi i nějak jakoby v širším. No. Ale já teda jakoby z pozice mluvčí jsem byla ráda, že se to třeba líbilo českým novinářům a že to dávali na weby a tak, no, že si tohle mohli lidi podívat. To ne. A to teda úplně upřímně nevím. Jakože, no asi tak jako někdo, jakože tam nemůžu jako by zlikvidovat asi jako by úplně každýho. Takže někoho tam odsaď prostě propustěj, asi to by asi jinak nešlo. Ale říkala jsem si třeba právě, když tam byly výpovědi těch bývalých strážců a tak, že tam byl jeden třeba i se jménem, že většinou je to třeba jsou změněný ty jména, že aby ty lidi se neměli strach i v té aplikaci nebo i v tom filmu jsou za zastřený tváře třeba. Když ten kluk v té šiltovce třeba ten se do toho takhle pustil. Ale že, no, že, jako, že ty lidi nemají strach, no ještě z nějakého dalšího postihu, že oni už jsou teď prostě pryč ze Sýrie, no. Vlastně všichni, dá se říct. Nebo určitě většina z nich. Takže nějaká cesta ven snad je, když tady máme tyhle ty lidi, no. Ale jaká je to, to vám neřeknu. Já jsem na tím přemýšlel taky jakoby celou dobu, tak se teda postanu tam. Vůbec, jaký je teda účel toho vězení, že? Protože když takhle ten rok má vždycky jako za cíl vzbudit prostě v těch lidech strach a takže je potřeba někoho jakoby vrátit stát do společnosti, aby ten strach teda mohl Já myslím, že je to nějaký jako mýtus, nebo jako, že lidi mají tak o tom vězení se už nějakým způsobem to radí. A lidi prostě mají různý představy o tom, co nevědí. S tím souvisí jakoby Já si pamatuju, že my jsme měli valnou hromadu asi před 2 rokama a byl tam Břetislav Tureček, bývalý blízkovýchodní zpravodaj Českého rozhlasu, který se v tom hodně jakoby orientuje a ten právě přesně pokládal kouhle stejnou otázku, jo, že říkal, jako, že už vlastně nerozumí tomu a to už je před 2 rokama. Co se tam teda vlastně jako snaží dělat, že jako na lidech mu evidentně nezáleží vůbec.
když jako jsou tam... Že Rusko s Asadem teda zvítězil, tak nechtě teda vládnou pevnou rukou, ale proč tam schazují teďka jako další? A bránějí humanitárním konvojům, že jo, tam se nikdy, to se vždycky tam dostanou tři auta a pak zase nic. To už je, to asi... Je otázka, no. No. A mě třeba vždycky, když jsem sledovala ty mírový rozhovory a tohle, že jak si navzájem kladly ty podmínky a jsem vždycky říkala, tak jakože to už je fakt... politika, který člověk nerozumí a že oni už taky jako nevidějí ty lidi, no, který tam pak fakt jako jsou a když se s nima člověk potká s těma, co odsaď utekli, tak to jsou fakt jako hrozný historky. No. Tím znám jednoho lékaře, který pracuje, myslím, že v Mladý Boleslavi v nemocnici a ten už je tady dlouho a on tam pracoval v nemocnici, kterou vybombardovali, tak se dali lidi dohromady, postavili jí novou a pomáhali tam prostě i s Lékařema bez hranic a zase jí vybombardovali. Tak to takhle udělal asi třikrát a pak začali i na něho se jako soustředili, že byl v ohrožení života, protože on byl vždycky ten strůjce toho, že tam postaví tu novou nemocnici. Jo. A teď jako si řeknete, tak co je jakoby na tom, teď, jenomže to bylo přesně ono, jemu bylo jedno, že koho tam léčí, Hippokratova přísaha, tohle, tamhle to. Takže právě říkal, že jim prostě vadilo, že neléčí jenom tyhle, ale asi i všechny, když jsou tam zraněný. Takže mu vyhrožovali a prostě by ho tam zabili. No. Za to, že je lékař a že tam stavil nemocnice. Takže to jsou takový absurdní příběhy. No. Okay.